יושבים במגרנות, לחבר דעת ולרשם תקווה, ושסתרות נפלם, יערון, סטופה, אמפן, שחרק, סל פולק, סל משלח, ולוש לא נשוי. Čtvrtfinálová série bude na kvěru číslo 3 pokračovat dámským dětlem. Dámský pár Eliza Mordová a Sofie Vysilová se potkají s anglicko-skotským párem, kde se tam Filipová a Sila Tolensové. Pomeňme si, že dámky vyřadili ve druhém kole slovenský a střelová Oh!
Oh,
Thank you.